což nemůže. Dá co? Tak to určitě stálo za poklesk. Já myslím, že na úvod dnešního odpoledne a večera jsme viděli velmi, velmi kvalitní fight, velmi kvalitní zápas. Počkáme si na výroky pánů arbitrů a pánů rozhodčích. Výborně! Uvidíme, zda vítězem v tomto utkání, v tomto prvním fightu dnešního odpoledne se stane v červeném rohu Leo Beránek, a nebo vítězem bude v modrém rohu Vlastimil Doležal. Připravené medaile samozřejmě od hostesky pro vítěze a několikero cen od sponzorů dnešního odpoledne a dnešního večera. Já vidím, že se nám hala začíná pomalu zaplňovat. Jen připomenu, že sledujete předzápasy amatérské ligy ještě předtím, než samotný hlavní program souboje titánů začne, což bude v 18 hodin. Tak přátelé, máme tady první výsledek dnešního odpoledne. Zápas mezi Leo Beránkem a Vlastimilem Doležalem po dohodě pánů arbitrů skončil remízou a to stojí za potlesk. Takže máme